Já mám odtrénováno. Tati, ty máš navařeno. Přesně tak, pojďme se na to podívat. Tohle vypadá jako zelňačka s klobásou. A tady máme fazolový krém s uzeným. Přesně tak. A další jídlo, tady máme hovězí rozbív, grilovanou zeleninu, grenaille a takhle to hezky přilijeme demi-glace omáčkou. Pak tady máme něco pro vegetariány, což je smažené vejce, k tomu je koprová omáčka, beluga čočka, zelenina, čerstvý kopr. Pak tady máme těstoviny, ravioli plněné trhaným zajícem, je k tomu albufera omáčka z foie gras, lískové oříšky. Pak tady máme kuře na paprice, tentokrát karlovarský knedlík, trhané smažené kuřecí stehno, fáže s prsou a silná omáčka. A tati, co je tady tohle? Tak to je krupicová kaše, ale tentokrát přes espumu. Takže se na to pojďme podívat. Máme krupicovou kaši, přepuštěné máslo a samozřejmě kakao. Tak jo, dobrou chuť.